Inbound marketing. Možná jste tento moderní marketingový výraz již zaslechli. O co v něm jde? A je lepší inbound marketing pro získávání zákazníků než jiné, tradičnější marketingové metody? Nejlepším způsobem, jak vysvětlit fungování inbound marketingu, je podívat se na něj v porovnání s jeho opakem. Tím je tradiční neboli outbound marketing. Ve zkratce se dá říct, že tradiční marketing je zejména o aktivním oslovování co největšího počtu lidí, zatímco inbound marketing dělá vše proto, aby firmu a její nabídku našli potenciální zákazníci sami. Marketingové nástroje, které patří do oblasti tradičního marketingu, znáte, neboť se používají již dlouho. Jsou to například reklama, telemarketing či neadresné poštovní zásilky a e-maily. Cílem tradičního marketingu je tedy oslovit co nejvíce lidí s vaší nabídkou a doufat, že někoho z nich vaše sdělení zaujme a zareaguje na něj. Dám vám příklad. Prodáváte podlahové krytiny. Dáte si inzerát do místních novin s nákladem 10 000 výtisků. Znamená to, že oslovíte 10 000 potenciálních zákazníků? Asi ne, protože většina z lidí je se svou podlahou spokojená. Mezi 10 000 čtenáři novin je tedy řekněme 100 lidí, kteří uvažují o rekonstrukci podlahy. Co to znamená pro vás? Nic víc, nic míň, než že jste utratili spoustu peněz na to, abyste uslovili 9900 lidí, kteří o vaši nabídku vůbec nestojí. Nebylo by lepší se zaměřit na těch 100 lidí, kteří podlahu aktuálně řeší? A to je právě princip inbound marketingu. Ten totiž pracuje hlavně s lidmi, kteří sami vyjádří zájem o nějakou problematiku a hledají řešení. A jak udělat inbound marketingovou kampaň v praxi? Dobré je začít popisem vaší cílové skupiny a poznáním toho, jak se rozhoduje při nákupu a jaké informace pro své rozhodnutí potřebuje. Tyto informace poté pro své potenciální zákazníky nachystáte. Jinými slovy, vytvoříte užitečný, zajímavý a hodnotný obsah, který dokáže přilákat dostatek zájemců o vaši nabídku. Obsah může mít různou formu. Můžete psát články pro blog, případové studie, tvořit srovnávací testy a infografiky či natáčet videa. Obsah můžete publikovat sami na vašem webu, na sociálních sítích či jiných místech na internetu. Je přitom dobré myslet na to, že různí zákazníci se nacházejí v různých stádiích rozhodování a připravit obsah pro všechny z nich. Pokud se vám podaří dodat lidem správné informace ve správný čas, zvýšíte tím výrazně šanci, že udělají obchod právě s vámi. Inbound marketingu se dá navíc vše sledovat a měřit a vyhodnotit tak efektivitu každé koruny. Inbound marketing vám může přinést více zákazníků při nižších nákladech. Rádi s vámi nezávazně probereme možnosti a navrhneme strategii inbound marketingu na míru pro vaši firmu.